Aby nám tady nepřistálo nějaký letadlo na záda. Ahoj. Tě poprosím, jdu ty řady, tak jdeme ti spíky moc. Potřebuješ mi nějakou nálepku, jo? Dostaneš to na čelo. Užijme si krásný den, usmívejme se na sebe a hlavně neblbněme, ať se někomu tady něco úplně naprosto zbytečně nestane. Náš instruktor Rado Žilinský, všicí, jak to tak bývá, jak to tak je tady. Proč vlastně ty motorky nejenom máme, ale proč s nima jezdíme? Cestou tam krátký slalom, cestou zpátky dlouhej, takže ale každý musíme najít ty motorce nějaký pohodlný proces, který nám vyhovuje a který nám umožňuje pracovat horní části těla. To znamená, nemůžu sedět ani to plně napnuté ruce, ani pokrčený lokty u těla, protože pak nemůžu tou horní části těla pracovat. Na stupačce máme nohu popřenou zhruba v místě, kde máme bříška. To znamená, snažte se tu nohu mít tak, aby stupačku jste neměli opřenou podpatek. Je to jemná motorika a snažení se udržení ty motorky stále v ostatní rychlosti. Tam nohy dobře, zpátky kantáre. Nalachtaná, hezky opřít podpateček. Proč nejdeš do sedla? Musíte tam fakt dávat nejdřív to tělo. Tady třeba jako dobrý náznak tady taky, jo? Šup, šup! Běžní dráha je sestavená tak, aby se střídali jízdní styly.
koukat dostatečně daleko před sebe, to znamená nejenom rovně, ale i v zatáčce, to znamená, že budete koukat do té zatáčky nebo za ten, za to nějaký, za ten vyhýbací manévr, tak se vám nemůže stát, že vám ta motorka v prostředí zatáčky jaké začne cukat. A potom z toho posledního náklonu rovnou se překlopit i s tou motorkou. Trošku jsem to teďka přeháněl, ale takhle nějak by to mělo vypadat, jo. Abyste z toho posledního náklonu, kde vlastně motorku máte pod sebou hozenou sem, tak to celý takhle překlopíte do té zatáčky. Tak by to mělo být. Běžte jezdit. Tohle pojde, to má široký řídítka, to je s prstem v nose, to jezdí samo, se budeš nudit. Osvojíme si takový ty základní senzomotorické dovednosti, co se týká ovládání motorky. Kam nám míří hlava, tam nám jede motorka. Kam nám míří oči, tam nám jede motorka. Takže nezapomínejte, nekoukejte před sebe, ale koukejte, kam chcete jet. Nejlépe o půl krok a půl napřed. Ale vyzkoušíte si, kde máte své rezervy a na čem můžete pracovat. Ještě vám někdo se slyšel, že zadní brzda se na těchto motorkách nepoužívá, není to pravda. Tak to bonus, tamhle je autoškoláckej slovo. Ten zvuk je dobrý. Pravák nebo levák? Pravák. Zkus to vzít z druhé strany. Jo. Ale vůbec si nevěřím. Já si taky nevěřím, já si zavřu oči, utku nos a... Thank you.
schválně, jo, jestli mi to půjde. Přesně. Chtěl bych to párkrát nacvičovat. Jasný, no. Jako takhle, jde to. Kde máš helmu? Nemá, no, je nezbavené. Může si to ještě tamhle projet vzadu? Tam, jak jezdí Jámovce? No. Já myslím, že jo. Jo. Já mu řeknu, aby o mě věděl. Jo, jo. Jo. Jeď. Děkuju. Abych to zas nepřejel. No. No to už pozor, to ona takový more si má, jako já jedu a najednou. To není pravda. To není pravda. No. Ale proč bych ti nadávala zajistit, když to stejně není slyšet a je to k ničemu? No a proto mě biješ, proto mě tlučeš, že jo, abych to cítil, když to není slyšet, tak... Čau. Prej žádný závod a podívej, kde je.